Příležitostí ke vzájemnému setkávání nejen Slováků žijících v Hradci Králové, ale i další příznivců slovenské kultury, je v Hradci Králové tradičně lednový československý bál. Ten i letos připravila regionální obec Slovákov a v hradeckém Adalbertinu bylo veselo. Tento rok jsme spravili také netradičné zahájení 11. československého bálu ukážkou pravé slovenské svatby. Takže jsme spravili odobírku mladé nevesty v podání nielen členů našej organizácie, ale bylo to za výrazné podpory solistů, sľuku a lučnice. Akce pořádané regionální obcí Slovákov jsou tradičně v duchu slovenské pohostinnosti a jedinečné atmosféry a ani letos tomu nebylo na československém bále jinak. Každého návštěvníka vítáme kališkom té pravé spišské borovičky, dáváme ochutnat aj oravskou slaninu, samozřejmě jsou tu oškvarkové pagáčiky, to je taká naša špecialita a o polnoci každý účastník dostane pravou slovenskou kapusnicu. Vstupenky na tuto akci jsou každoročně s velkým předstihem vyprodány, což dokazuje, že tento bál je mezi Hradečany velmi oblíbenou záležitostí.